nejsou moc zevně, jsou venku. A vlastně navážu tady na Lenku, protože jsem původně zakladatelka, už ani nevím před kolika lety, mateřského centra pro rodinu Med v Semilech, kde se mi to slaďovalo bezvadně, protože jsem dělala to, co mě baví. Jsem původně učitelka češtiny výtvarky, takže nejrůznější čprčky, jak už říkáme, je vyrábění a aktivity. Ale i v době, kdy jsem jak kdyby pracovala pro Centrum pro rodinu MED, tak už jsme rozjeli projekt, který jde tady vidět na těch fotkách, a to je oživení památkově chráněné dřevěnky v Jílovecké. Opravdu se to rozjelo jako takový bezvadný komunitní centrum, kde jsme se scházeli s mamkama, my v té době, my tři, už jsme bydleli v bytech, ale měli jsme zkušenost s bydlením na chalupě, takže jsme se tak kdyby kompenzovali to topení v kamnech a tu zahrádku a mohli jsme ty děti venčit. Takže to fungovalo bezvadně. Já už jsem tehdy začala psát nějaké jako projekty větší, protože mi končila ta poslední mateřská a byť jsem původně čeština výtvarka, tak jsem se zapletla do vod environmentální výchovy, takže jsem akreditovaný lektor ekologické výchovy a v podstatě jsem v této dřevěce rozjela něco jako malý ekostředisko, ale musím říct, že vlastně už tam fungujem asi 6. rokem. A že mám radost z toho, že dorůstá v Semilech generace dětí, která má k tomu místu vztah, protože tam chodí, mají tam nějaké programy, králíky, morčata, programky, hrajou tam ty žižaly v té hlíně. Chodí mi tam školky, chodí mi tam první, druhá, třetí třída, ty větší děti už radši ne, protože to tam trochu demolují, nebo jsou velcí, ale je to fakt takový milé malinký, i ta zahrádka, i ta dřevěnka, že to funguje. A vlastně 2 roky pod MEDem jsem i dělala jak kdyby tu ekovýchovu, ale protože ty moje projekty už jako převážely v tom, když jsem si dala rozpočet MEDu, tak 2/3 byly na ekovýchovu a 1/3 na Centrum pro rodinu. Tak nakonec to dospělo k tomu, že jsem se jak kdyby osamostatnila. Takže jsem si založila, teď už je 3. rokem, neziskovou organizaci Semínko země, která má jak kdyby v poslání, tak jak to je vidět na těch fotkách, tak je to jako jejím hlavním posláním je umožnit dětem kontakt s přírodním a přirozeným prostředím v 21. století. Takže to bylo takový hlavní a v podstatě na začátku jsem opravdu jela hlavně programy a pořád jsem pošilhávala po lesních školkách, to přiznám na rovinu, ale protože Semily jsou takový malý městečko, kde rozhodně nejsou vysokopříjmové rodiny, které by platily 4-5 tisíc a více za lesní školku, tak to byl jenom takový sen. A pak se díky jednomu projektu, který asi byl z něčeho podobného sladěvání, pracovního života. Je to teda pražská organizace Prostor pro rodinu, který měl v MEDu cvičení pracoviště jako medovou školku a 2 dny z toho byly u mě v dřevěnce, že to bude asi v režimu lesní školky. A do půl roku to bylo dotované z Evropské unie, teda ty úvazky, a když to skončilo, tak vlastně rodiče, kteří chodili k nám do dřevěnky, chtěli, aby to pokračovalo. Takže už vlastně 2. rokem provozujeme, tomu říkáme ne školka, my jsme školský zařízení, takže je to Přírodní klub Kořínek, který tím, že mám tu neziskovku na environmentální výchovu, jako tak trochu zapasovávám, že to je forma ekologické výchovy pro předškoláky, to, že je celodenní, to je druhá věc. Ale musím říct, že vlastně z této aktivity mám mnohem větší radost, ale i smysluplnost, než třeba jenom ty hodinový programky pro děti. Ale na druhou stranu vím, že i to má smysl, takže to kombinuju a na rovinu říkám, že třeba granty víc seženu na ekovýchovu než na přírodní kulturu. Ale protože jsme tak jako načuchli, a už jsem i členem lesních školek, takže půl roku máme i titul Školka blízká přírodě, ale vůči úřadu nám to v podstatě na nic, ale tak je to hezký pocit, že tak máme nějaký titul. A přiznám se, že tím hlavním takovým jako vnitřním teďka směřováním a úkolem, že se za obloukem vracím do sítě mateřských center. A protože my v tom Kořínku máme zkušenosti s 2 letákama, my v Semilech nemáme jako nedostatek školek, jako řeší velký města. Jo. A takže nám tam dávají ty maminky, které buď chtějí, aby si dítě zvyklo, nebo jim to vyhovuje. Fakt některé ty kluci, to jako na období vzdoru, pobyt venku, je úplně ideální řešení, kdy se tam můžou vymlátit, vyběhat a vyluftovat, jak já říkám. Tak jako mám fakt zkušenost i s těma malejma, jo? Což lesní školky moc nemají. A já prostě fakt jako vnímám, jak je to potřebný pro ty děti. A takže jsem vždycky vděčná za každou hodinu dítěte, který je venku a budu ty podmínky kdekoliv jako vytvářet a pomáhat. Protože si myslím, že to nemusí být ta jako klasická lesní školka, že to můžou být 2 nadšený maminy, které se domluví a někde v nějaký skautský klubovně, v Marinkovce, v zahrádkářské kolonii se domluví, že tam 2x týdně odpoledne si udělají jakože nějaký klubík lesní. To úplně stačí pro ty děti. Nemusí to být nějaká složitá
forma. A naopak si myslím, že ty mateřské centra, které už ty struktury mají, mají ty neziskovky založené a tak, by tomuhle mohly pomoct, protože jako vytvářet něco kvůli tomu, že se 3 roky budeme scházet, pak lidi jdou do svých zaměstnání a podobně. Musím říct, že opravdu mě to i jak kdyby pedagogicky velmi zajímá tahle oblast, protože jako původně kantorka přece jenom i s těma školama mám styk přes programy, takže narůstá různý ADHD, nejrůznějších jako problémů s dětma. A já to fakt jako vnímám, jak to dětství teďka, nechci teda tady strašit maminky, ale a to ještě taky dodám, že si myslím, že to nechci tu váhu přenášet na maminky, že si myslím, že to je problém celé společnosti. Že vlastně to rané dětství má úplně šílené podmínky pro přirozený vývoj. A myslím tím automobilovou dopravu, kde necháte 2leté dítě se proběhnout. Možná v supermarketu na velkých chodbách, jinak jako ve městě. Městská zeleň s prominutím skoro 3 záchodky, že? Takže chápu ty maminky, že tam nenechají dítě se válet. Už to tolik není, ale ubývá. Ale já sama bych asi tam nenechala válet sudy třeba, jo? Jo, ještě třeba, co tam byly fotky, tak my máme velkou výhodu, že vlastně s tím Kořínkem, s tím přírodním klubem chodíme na soukromý pozemek. Je to paní, která chová ovce, je to pastvina na celoplutském svahu, ale já mám jistotu, že tam nikdo nechodí venčit psy, že tam nenajdou nějaký skládky po turistech. Jo? Ono, jako to, že to je tak jako za bukem a není to úplně na té hlavní trase z města, taky to má svou výhodu.